maminka. Stoutady. A půjdeme ho vyhledat na a krásný dobrý den, děti, ještě jedenkrát. Dobrý den, svatý Mikuláši. Děti. Viděli jste tu zář, Renku? To bylo nebeské světlo, které nám nás poslalo. Tak já jsem tady přišel se svojima andělama a hledám poslušné děti. A když se dívám do mé knihy, tak tady v Rudicích nějaké hodné děti máme zapsané. Lopatou, má palici chlupatou.
krásné, ty jsi byl připravený na dnešek úplně. Takže poslední je tady. Velká.